především první výprava na Orlíku. Jsme tady druhou noc. V noci se mi povedl krásný kapr, můj největší rekord, který měl 15,3 kg. Bohužel to bylo za tmy a nestihli jsme udělat video, ale teď ráno v 7 hodin jsem měl další záběr a povedl se mi ne tak velký, přesto krásný, pro mě druhý rekord, kdybych nepočítal ten včerejší. Takže ten má 7,5 kilo. Nádherný. Krásný, stavěný, sice nízký, šupinatý, nádherná ryba. Tak jo, tak se mějte. Dej mi pustit. Dej mi pustit. Tak čau, zdravím vás. Takže naše mise končí tady na Orlíku, protože ryby šly do tření. Takže se tady balíme a vyrážíme. Moc ryb jsme teda nechytli. Nějaký 4-5 kapříků, jednoho sumíka. Ale i tak jsme za ty rádi a myslím si, že za 4 dny, že se nám to povedlo. Takže zatím u příštího videa, ahoj.